Zdrzličky, já jsem kolega se 7 z kanálu Hardgames.cz a já zítám u dalšího dílu z hry Euro Truck Simulator 2. Tak, v minulém díle jsme teda jeli do z Brna do LK Vlogamera, to je dobrý. A dobrý, tak, ano, a zbývá nám teda 7 hodin jízdy. A nejsme unavený? Ne, nejsme moc, no, jsme moc unavený. No, teda, tak cca, teda jdu tady jako korel a nekoukám se na cestu. Zase blbě. Taky. No, maximální povolená rychlost to máme tolerovaný. Brzdy, mám fotku zatáčku. Tak. Další zastávka na spánek za 5 hodin, což není přípustné v tuhle chvíli. Jedeme po takový malinkatý prdeli, což je nehorázné. Tak samozřejmě tak vám chci oznámit to, že si budu kupovat ten American Truck Simulator, ale nebude to teď v blízké době, protože i jáček furt na mě dolehá, abych si koupil jinou hru. Což mě docela točí. Ale nějak to budu muset nějak spacifírovat, protože mám hodně peněz, jako mám hodně peněz, takhle jsem to říct nechtěl zrovna. Mám peníze, on to ví, že mám peníze, ale já je mám pro účel, že si teď dělám papíry a chci si koupit motorku, ale on si furt chce koupit něco jiného, ale já ty peníze potřebuji, abych si koupil tu motorku, takže šetřím každou jinou korunu mimo, abych si mohl koupit tu jeho pitomou hru a i jiný pitomý ostatní hry. Ale on jako není to pitomý, jako já se ho zahrát, ale on je, jsme vlastně takový typy člověka, který se vrací ke starým hrám a dlouho u nich nevydrží, jo. Tak většinou to byla stranda vždycky začít hrát nějakou novou hru, tak jsem zvědavý, jak to bude tentokrát, ale no, necháme se radši překvapit, tak 415 km. Já bych se někdy zastavil pro odpočinek, aby jsme dostali nějakou zbytečnou pokutu. Já bych nemusel dělat nějaký jiný úkol zase. A jsem se kameru nechal nastavenou moc nahoru, takže se to trošku omlouvám. A já teda teď se pokusím najít tyhle prdely nějaký parkoviště. Kamo, tady je doporučená 80, no doporučená. Nepřevrať se. Tak, hodnej. Jen zůstaň v pohodě. Tak, já tam máme nějaký auto. Pravděpodobně, že ho doženeme v těch strašných sepertinách, to bude pěkně na prdel. No. Já jsem nějak totálně ztratil řeč, vždycky při natáčení něco můžu mluvit, o něčem žvatlám, ale teď nemám o čem žvatlat. Jo, tak já musím říct takovou jednu speciálničku. Poslouchám takový nejisté rádio, nebudu jmenovat, aby to nebyla reklama. Je tam soutěž. A já řeknu, jaká to je soutěž, jako vy to rádio, jestli posloucháte, tak budete vědět, jaký rádio myslím. Jednalo se o soutěž, že vám přivezou 5 jídel k obědu, takže vám musíte udělat vyhrát soutěž, takže ano, a když to také poslouchám, občas víte co, teď jsem byl zase makat, takže vězede, takže jsem si zapnul i v traktoru radio a jediný, co tam v těch horách poslouchám nebo chytám, je hlavně KIS, co tam běží úplně nejlíp, ale to je jedno. prostě jsem to řekl, ale to je jedno. Tak tam chytám nejlíp to rádio a běží tam. No a podmínka byla do té přihlásit se prostě na SMS, poslat vlastně adresu, jméno, no a mezera hlad, asi to bylo i tak nějak. No a odeslal jsem to tam, no a teď jsem čekal, že mě vyberou. No oni mě nevybrali, což je blbý, takže já doufám, že mě vyberou teda v pondělí, což by bylo docela dobrý. Aspoň bych měl 5 obědů, což je jako paráda, tak jako, já jsem teda těšil jsem se strašně na ten gulášek, co oni nabízeli, takže jako já jsem taky milovník gulášů a tu ten byl ještě jako palivej, takže nějakou chili nebo feferonkama nebo ještě takovým to bylo. Říkám, ty, to bych si dal. No ale oni mě nevylosovali, což byla chyba. No a vaším úkolem, když vás vylosujou, je vlastně, oni mají na stole nějakých 6 pukliček.
A jenom jedna je prázdná. A pod těma pěti je nějaký to jídlo. Takže vy budete typovat číslice od jedničky do šestky a musíte trefit pět talířů, které jsou plný. A když trefíte jen jeden prázdnej, tak nedostanete nic. No ale nejlepší je, když posloucháte rádio, někdo je před váma, protože vám to podhalí a vy potom budete druhý a vyhrajete to, takže to je paráda. Já to věděl. Ale nevylosovali mě, což mi docela štve. Tak, najít správné slovo, abych nebyl sprostý a vulgární. Jedím benzínu, zajedeme tam, naftu nepotřebujem. Já tady takhle budu koutit vantem jak šašek, tyjo, to vypadá divně. Nevadí. Tak, máme to 200 metrů do benzínu a odbočíme tam. Zákaz odbočení doleva. Páč jdu spát, tak to tentokrát budu poslechnu. Auto! Proč to nehraju multiplayer? Tak, nastavíme tady, nepotřebujeme tanickovat, takže já se rovnou vyspím. Tak, brzdy. Tak, nechrápat. Tak jsme se vyspinkali, zaplatil jsem půjčku. A máme krásný letní den, což nemůžu v realitě říct, protože je furt, nebudu říkat zima, už je pěkně, jako už je jako oproti tomu, co to bylo, je to úplně boží, jo. Teď si zemi štve ten dešť, jo. Mám třeba teď dopravat výfuk na autě, jo. Ale vrátím zpátky k tomu, prostě ještě není tak pěkný, že přijedete ven v krátkém tričku, jedete do školy v kraťasech, to je paráda, to je. No, to mi strašně chybí. Zpátečku? Ne! Pokuto, ne! A je úkol budu muset dát příštímu dílu, protože teď to nestíhám natočit, takže nebojte, máte to ode mě slíbený. Ale ne. Mě snad měla blinka. Pardon. Tak, jedem trošku života do toho zpomalení. Tak nebo zrychlení. Aha, co po to veze? To jsem ještě nikdy nevezl. Ne, to je zase nějaký. Ups. Ne. Nejsem prostě zvyklý, lomeno A, hrát to v single playeru. Já to radši hraju v multiplayeru, ale pst. Tak. Nevím, co furt říkám, ale je to tak. Každopádně stíhám tuto video snad vyrenderovat a dát nahrát, přes ten večer to musím vyrenderovat a potom to rychle dát nahrát a vydat to aspoň v tu neděli, předpokládám, protože musím stihnout svůj dvě videa, aspoň ty dvě videa za ten týden a páč tady sobotu nejsem, protože kámoš má oslavu, takže beru bubny a budem picákovat, nebudem picákovat, budem bubnovat a sobota je zítra? Takže tak nějak. Nevadí. Ty auta mi tady tak jebou. To je úplně pokrutné. Teď asi jim určitě, že jo. Překročení maximální rychlosti nás nezajímá. Tak, paráda. Stíháme to 4 hodiny. Parádně, dojedeme to. Myslím, že nemyslím, radši to říkat nebudu. Bůh ví, co se ještě stane. Tady jede nějaký LKVčko určitě. No, tak jeď. Já se těším, až budeme mít nový tahač.
tenhle ten už mě přestává bavit, je moc pomalej. My vlastně šetříme peníze na nějakou tu motor, převodovku. Koukneme se ještě dneska na to. Tak jsem ho tam zablokoval, hajzla. Tak, a LKBčko, já jsem moc blízko, promiň kámo, pěkný man. Ještě 241 km. Ty kráso, mě to předjíždění dneska nějak jde, tyjo. Máme jsem ho sejmul, jdu toho, ty kráso, tak to ne. Tak, co pak tady máme dál? To bude to a nebo taky ne? Jo, je to speed. Nebo je taky pro speed, ne, aby to mělo být. Promiň, kámo. Tady jedu já. Tak, vádíme se zpátky do palého puhu. Už můžeme. Tak, líme to krásných 115 km za hodinu. A ujímáme se čel vedení. Právě jsme předěli nějakého speeda. A jsme další v řadě. Nyní se blíží prudká zatáčka, prosím zpomalte své tahače. Tak. Kudy pak bych tě mohl předjet? Hnědásku. No tak jezdili jsme třeba tady tudy. Tady mi zase překáží auto. Ježiš, nejsi tady je z 50, že ne? No tak, co to je ty krásu? To se nedá. Jestli mi tam vyjedeš. On mi tam jel. A fakt že jo. Jako je tomu bílý musí. Píp. Tak. No, máš štěstí, stejně odbočuju. Ale až tam. A jestli tam budeš odbočovat tak, jak si mě nepřej. No, já řekl taky. A je to přes celou Audacity stranu. Já se koukám nikam jinam. Ty ježiši, nedá mi nikomu přednost, jeď. Aha, on odbočil. Sláva. A máme červenou. 3 hodiny do cíle a my budeme čekat za tímhletím debilem s dřívím. No tak, jeď. No zelená, tak ji aspoň já si stihnout, víte? No. Bezva! Já nesih. Já se na to vyseru. Na to podívám, tak to nebude to, co bych chtěl. Říká, nebo to chtěl, já tam chtěl být první. Oranžová, jedu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a nevím, kolik tu máš, hajzle. Tak, další kvalt. Pár tam to do té 12, kurde, to jde. Jedeme. Cestou, trakem, netrakem, silnicí, počkej, dálnicí, prdelí, pojedu za tebou, silným, Volvo tracko, ne, to není dobrý, pojedu s tebou silným trakem, ne, to už se nezní, problém, trakem, traktorem, pojedu za tebou velkým, ne, taky blbý, no, tak to asi nedomyslím. A ne, budeme zpívat písničku, tak jak to má být. Nebudeme tady porušovat autorská práva. 172 km a já se s tímhletím ploužím, ty, nemůžu říct, že jsme nějaký pořádný dálnici. Ještě nějaký prdele furt, ty. Jsme v Brně, dámy a pánové, vítejte v Brně. Máte tady 50 km za hodinu, ale každý to porušuje. Vidíte, zrušili to všechny pravidla, takže jedem dál. Vítejte v Česku, dámy a páni.
Zase nějaký sere pertíny, mě to tak se pertinuje. Na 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 na. On veze auta, to je šmejt. Nemohli tady postavit přímou a krásně rovnou silnici? Já bych se vás zeptat na jednu věcičku. Měli by se dávat do Eurotrucku autobusy? Napište mi o tom něco, co si o tom myslíte, jestli to fakt bude nebo něco takových nějakých podrobností. A napište mi to dolů do komentáře, protože mě docela zajímá, jako pojedete autobusem, asi zájezdovým pravděpodobně, protože jinak to asi nepůjde. Naberete nějaký cestující, někdo do vás napálí a vám to vyjede, jako máte 50% poškození cestujících. To se mi zajímá, jak to bude nějak promakaný, takže kdo o tom něco víte, tak se se mnou o tom podělte. Mě by to docela i zajímalo. A kdo ví, když to bude, jak to bude, když ne, tak ne, no. Tak jdem. Autobus. Měl vlku, vlku nás. Ne, vlk za dveřma, kecám. Jdem. No. Docela to dáváme v těch 70 km rychlosti. Nevím, co bych tady dělal v té 80. To Mateo, na to tata. Další místo na odpočinek, ale my už pát nepotřebujeme. Zase další prudka zatáčka. Máme jít z 50, tyjo, to je změna. Hele, nějaký týpek. Hele, černý auto. Hele, cedule. Hele, autobus. Cus. No, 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 no. 50 km za hodinu. Jde se. Hele, červené auto. Hele, bílé auto. Jú. A ještě bych mohl říkat patník. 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 Cedule. Teda značka. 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 Patník. Patník. A pro změnu. Patník. Mě to tak jebe, já bych chtěl něco povídat, ale nemám oči. Jo, mohl bych o něčem povídat. Kámoš, budeme mít tu oslavu, jak jsem vám říkal. Určitě bych chtěl nějakou lahvinku. No a tak jsem tady sehnal, nebudu to ukazovat ze předu, budu to ukazovat ze zadu. Sehnal jsem takovouhle velikánskou flašku. A je to nějaká becherovka. A má to nějaký dobrý složení, takže nebudu říkat, jak se to jmenuje, protože to už by mohla být reklama. Dostal jsem to teda k cigaretám, takže nevadí. Máme tady, takže je to kubánský rum. Becherovka a je to kubánský rum. Dobrý. A má to 40%, což to by odpovídalo becherovce. Je tady složení voda. Třtinový destilát. Většinou znám teda jenom třtinový cukr. Ale tak, destilát. To bude tak stejný. Jsme na hranicích. Tak, dobré. Potom tady máme barvivo. Tak já jim se na tom barvili, je to druhledný. No, tak nevím, možná jim to trošku zežloutlo, chtěl jsem si trošku zbělat. Teď je to savo, no. Karamel. No, upřímně jednou jsem tohle z toho pil, je to strašná srč. Je to strašně nechutný pití, tohle to mi fakt nechutná, tohle bych fakt nepil. Já když tak už si dám něco jako jinýho nebudu jmenovat, ale tohle to je fakt jako docela, dá se to, je to, ale je to hodně silný, jako na tu becherovku, co známe my, tak tak je to totální hnus. No. A že v tom je karamel, tak tam to vůbec jít nejde, jako. No. Takže země původu je Kuba. Dobrý vědět. A je dovoz je z České republiky. A je to
Jan Becher, Karlovarská Becherovka, akciová společnost, Tomáše Garrigua Masaryka 282 teda, lomeno 57, 360, 01, Karlovy Vary. Tak, informací a se to do sebe jenom kopnete a je vám líp. Auto. Dobrý, v pohodě, kam, v pohodě. Teď ho bloknu. Napravil to do mě. Jeho věc, on dostal pokutu. Je, všichni pojedou 20, ne, do tohohle kopečka. No, jak jsem říkal, 20. Schováme můj Rumbecherovku. A okalíme si to tady. Máme to 28 km a 27 minut. Ideální čas. Někam si vyrazit. Dal jsem blinker, no. Jedem, já už jedím cíl na mapě. No tak. Jaký by to asi bylo, kdyby se jezdil vzdušnou čarou? Jenom takových mostů přes ty řeky, moře a takovýhle věci, to by bylo docela zajímavý. Když představte, že by vám je dopravil barákem kamionem. Čus, jedu dobře tady na Plzeň, jo, pohodě, pokračujte dál, no, pohodě. Mordě fix, my zase sjíždíme. Prosím, odvačte po 20 metrech doprava. Odbočte doprava. Pokračujte dál na Vídeň. Děkuji. Po 20 metrech odbočte doprava. Odbočte doprava. Pokračujte dál na Vídeň. Váš cíl je vzdálený 10 km. Držte se po pravé. Se zase třeba? Prostě po pravé straně. Držte se po levé straně vozovky. A odbočte doleva. No tak, já jsem zelenou, ale musím dát přednost proti jedoucím, ach jo. Tak. Teda my jedeme. Objíždíme tramery. A uvidíme, kam nás to zavede příště. Já jsem objevil Brno! Odbočte doprava, prosím. Tak. Ústý, já mám i střešní okno. Tady bych chtěl třeba utéct. Tak, tady to jako střihneme. Odbočte, prosím, doprava. Dorazil jste do cíle. Vypínám navigací. To je zvuk. Já se zase spát? Ne, jedeme ani půl hodiny, ale já se zase spát. Trošku nevychytal. Tak, je to asi trošku rozhodné. Tak, výborně. Vynikající práce a máme novou úroveň, odemkneme si dlouhou vzdálenost. Tak, dáme tam nový kvaltík a zajedeme si do servusu.
Tak, no, zelená. No, není vidět vzadá na vypolovené. Sorry kámo, já jsem tě simula. Pětka. Aha, my jsme do té druhé Vídně. Jo. Takže musíme doprava. No tak teď tam dej tu zelenou. Frčákujem. Koukneme se, co si můžeme koupit za 472 150 korun českých. Určitě to bude nový tahač. To jsem si jist. Musíme sem. Aha. No tady. Tak aha, my jsme byli v Brně celou dobu. To si děláte prdel. Já tomu říkám Vídeň. To si děláte prdel, ne? Ne, já jsem to posral. My jsme celou dobu jeli do Brna. Ježiši. Tak tohle je hrozné. Objevil jste personální agenturu. Dun dun dun. Ať bočte prosím doleva. Já vám nebudu dát přednost. Já vám to prostě se takhle krásně nas. Tady odbočím doprava, jsem na hlavní, v pohodě. Tak, jsme tady. Zastavíme. A koukneme, co si můžeme opravit, nebo... No, za 40 tisíc si musím opravit táč prostě. Já nějak si jdu dolů. To nám nemůžem, to máme, to 400 akorát. Koupíme si novou převodovku. A je to iShift Auto 350 3512 DR. Prostě musíme mít. Tak já to tady jsem parknul na moje parkoviště. Moje parkoviště. Tady si říkáš auto, ale to nevadí. Slovo se musím odnaučit. Tady chcípnem. Já se s vámi pro dnešek rozloučím, pokud se vám video líbilo, odnuďte video palcem nahoru, můžete dát odběr a napište nám něco do komentáře. Já se s vámi těším na viděnou příštího dílu a čau čau.